Dobrý večer všem, já vás srdečně zdravím z Prahy, jmenuji se Tereza Půldová a vítám vás na online přednášce o češtině, kterou jsme pro vás v českých centrech připravili. Přednášet bude dneska paní doktorka Marta Šimečková z Ústavu pro jazyk český Akademie věd České republiky a dnešní přednáška má název Redokojo Kolaido, aneb nářečí českého jazyka ve 21. století. Ráda bych přivítala všechny kolegy a kolegyně, kteří jsou zde na Zoomu. Dneska jsme tady z 25 zemí, z Bulharska, z Ruska, z Rumunska, z Ukrajiny, z Polska, Maďarska, Německa, Slovenska, Švédska, Běloruska, Chorvatska, Nizozemí, z USA, z Rakouska, Řecka, Velké Británie, z Kanady, z Koreje, z Mexika, Egypta, Gruzie, Dánska, ze Slovinska, Izraele a z České republiky. Zároveň bych chtěla přivítat všechny, kteří nás sledují na Facebooku. Já to tady sleduji paralelně, takže pokud budete chtít k přednášce mít nějaký komentář nebo nějakou otázku, tak pište do komentářů na Facebooku a já to přetlumočím paní doktorce. Ještě jednou vás poprosím, abyste měli vypnuté mikrofony během přednášky. Video, pokud chcete, tak zapnuté, je to hezký, když takhle na sebe můžeme navzájem koukat. A za chviličku předám slovo paní doktorce, ona bude mít přednášku a po přednášce bude diskuze a prostor pro vaše různé otázky a nebo nějaké připomínky, náměty, něco, co vás prostě napadne. Takže během přednášky si buď můžete dělat poznámky, anebo můžete psát do chatu, co vás k tomu napadá a já to nakonec vaše otázky anebo podněty přednesou paní doktorce a budou zodpovězeny nebo tomu bude mít nějaký komentář. A ještě jsem chtěla říct, a na konci samozřejmě bude zase k dispozici záznam po přednášce a ten najdete na webu českých center v kapitole projekty, kde jsou přednášky o češtině. Tak a to už je za mě všechno a já teď předávám slovo paní doktorce. Tak děkuji za slovo. Tak, vážení posluchači, vítám vás na dnešní přednášce, ve které se budu věnovat tématu nářečí v 21. století. Vzhledem k tomu, že jsou mezi vámi jak odborníci, tak řekněme laická veřejnost, rozhodla jsem se přednášku rozdělit do dvou základních částí. V té první se budu věnovat nářečím více na teoretické rovině, zejména bude zapotřebí uvědomit si, co to vlastně nářečí jsou a jaké mají postavení v rámci českého národního jazyka. Také si řekneme něco málo o osudu nářečí, o jejich vzniku, postupném vývoji až ke stavu v současnosti. Ten si ostatně ukážeme na jednom konkrétním případu a to jsou centrálně středomoravská nářečí, kterým také lze neterminologicky říkat hanáčtina. Ve druhé části se už zaposloucháme do nářečních ukázek a také si ukážeme, do jakých nových funkcí vstupuje nářečí. Nářečí je základní termín, se kterým budeme na dnešní přednášce pracovat. Co to je nářečí? Rozlišujeme nářečí teritoriální a nářečí sociální, takzvaný sociolekt. Teritoriální dialekt lze vymezit jako lokálně vymezený útvar národního jazyka, který ve vztahu k jazyku spisovnému je hodnocený jako nespisovný. Národní jazyk lze dělit na strukturní útvary a na nestrukturní útvary, takzvané poloútvary. Strukturní útvary mají specifické jazykové prostředky na všech jazykových rovinách, tedy na rovině hláskosloví, tvarosloví, syntaxe, slovní zásoby. Oproti tomu poloútvary mají pouze svébytné jazykové prostředky v rovině lexika, zatímco prostředky z jiných rovin si, zjednodušeně řečeno, vypůjčují z už existujících strukturních útvarů. Mezi strukturní útvary patří teritoriální dialekty,
a také spisovná čeština, její mluvená čeština, takzvaná čeština hovorová, a také interdialektické útvary, jako je zejména obecná čeština. Obecnou češtinu se pak chápat ve dvojím smyslu. Buď jako jakýsi prestižní útvar, substandardní, užívaný zejména v středních Čechách, případně v historických Čechách, ovšem s tím, že více k okrajům přibývá specifických nářečních rysů, to je obecná čeština v užším smyslu, anebo jako širší interdialektický útvar, ještě přicházející do západní Moravy, to je potom obecná čeština v širším smyslu. Do spoluútvaru, tedy nestrukturních útvarů českého národního jazyka, pak řadíme tzv. Sociolekty, sociální dialekty, což je mluva lidí, které spojuje určitý zájem nebo profese, nějaká aktivita. Patří tam tedy profesní slang, například lékařská mluva, profesní mluva, lékařská mluva, slang, třeba slang studentský, a nebo také mluva argotická. Mezi sociolekty patří například i známý brněnský hantec, který se vyvinul na základě tzv. Brněnské pilotny. Hantec, tedy který předpokládám, většina z vás zná, není tedy teritoriální dialekt, ale sociální dialekt. Byla to původně mluva brněnské dělnické třídy, která obývala v dřívějších dobách ulici Plotní, ta se nachází blízko hlavního brněnského nádraží, odtud vznikl ten název Brněnská Plotna. V období krize ale dělnická třída často byla bez práce a tak si přilepšovala krádežemi. Když hovořila tato třída o nějakých tématech, která chtěli, aby zůstala utajena před vyšší třídou, tak využívali specifických jazykových prostředků, zejména z němčiny, ale také z romštiny, z jazyka jidiš, z italštiny, a k tomu ještě přimísili prvky nářečí středomoravského. Zpět ale k nářečím teritoriálním. Pro teritoriální nářečí je důležité, že se používají v mluvené komunikaci, a to neveřejné, spontánní, tedy při jakési komunikaci intimní, v užším okruhu mluvčích, například v okruhu rodiny, nebo teritoriálním nářečím spolu hovoří obyvatele jedné vesnice. Teritoriální dialekty byly utvořeny dlouholetým vývojem, kdy dnešní dělení do 4 nářečních skupin, tedy na nářečí česká, středomoravská, východomoravská a slezská, vychází z výsledku změn, které probíhaly od konce 14. století a doznívaly ve století 16. Tyto změny se nazývají jako diftongizace. Je to tedy změna, kdy z dlouhé samohlásky vznikla dvojhláska, takzvaný diftong. Češtině to jsou tedy diftongizace I v A a také U v O. Zde na mapě vidíme dělení českého jazykového území na teritoriální dialekty. Nářeční skupina česká... Paní doktorko, ano? Já myslím si, že ta prezentace není vidět. Ještě jednou zkusím. Ano, já to ještě jednou zkusím. Moment. Ano, teď já už ji vidím. Ano, ale nevidím tady ten sharing jakoby s tím zvukem. Vidíte ji v té velké... Ano. Já vidím prezentaci v pořádku. Ano. Dobře, to je zvláštní, protože já ji teď nevidím na té obrazovce, kde měla být, což je zvláštní, předtím mi toto nedělalo, tuto neplechu. Takže vidíte na celé obrazovce, nevidíte takový ten levý panel. Ano. Asi máte víc obrazovek teď. Už? Je tam mapa, výborně. Mapa. Ano, vidíte na celé obrazovce mapu. Mapu vidíme, ano. Ano, ano, je dobře. Tam. Já se ještě dívám, že mě tady, nevím, jak uslyšíte potom zvuk z té obrazovky.
vyzkoušíme. Kdybyste neslyšeli potom audio nahrávky, tak mě zastavíte. Omlouvám se, ale nevím, v čem je chyba. Takže půjdeme dále tedy k rozdělení českého jazykového území do nářečních skupin. Tedy modrá plocha, to jsou nářečí česká v užším smyslu, pro které je typické provedení diftongizací, tedy dvojhlásky A a O. Je se tedy typické podoby jako mlejn, dobrej, s tou dobrou vodou. S tou dobrou vodou. Dále oblast středomoravských nářečí, to je ta oblast oranžovo-červená, kde je typická potom monoftongizace o něch diftongů. Tedy jsou tu typické střídnice E a O, dobré mlén, s toho dobrou vodou. V nářečích východomoravských, to je ta zelená plocha, tak je zachován ještě staročeský. Zde neproběhla diftongizace, je zde zachováno staré U a staré I. Dokonce v oblasti severní, na takzvaném Valašsku, je ještě rozlišováno původně měkké I a původně I tvrdé. Zde je tedy typické mlýn, dobrý, stůl, vodu. Obdobně je tomu v oblasti slezských nářečí, to je ta oblast žluto-hnědá, kde ale v souladu s vývojem v polštině ještě došlo ke ztrátě samohláskové délky. To znamená, na místo staročeského U a I zde bude pouze krátce vyslovované, tedy mlin a muka. Na místo spisovného mouka. Povšimněme si ještě oblastí těch okrajových, vyznačených tmavě modrou barvou. To je oblast pohraničí, která zůstávala dlouhou dobu mimo zájem dialektologů. A to z toho důvodu, že zde po druhé světové válce došlo k odsunu německého obyvatelstva a ta oblast, ty oblasti, byly osídleny nově jazykově různorodým obyvatelstvem. Tedy obyvatelstvem z různých částí České republiky, to znamená nositeli různorodých nářečí. Asi tušíte, že nářečí, ta tradiční nářečí, řekněme tradiční nářečí vrstva je dnes na ústupu. Důvodů této situace je více. Z nich bych tu zmínila například vliv školy. Děti se ve škole, už i v mateřských školách, učí spisovnému jazyku, spisovnému vyjadřování. V dřívějších dobách dokonce byly děti trestány, pokud užívali nářeční prvky, dokonce při hovoru mezi sebou o přestávkách. Dnes je situace poněkud jiná a nářečí se opět dostává do edukačního systému, i když trošku jiné podobě. To si za chvíli ukážeme. Dalším velkým vlivem jsou média, tedy rozhlas, televize, ze kterého k nám proudí nikoliv spisovná čeština, ale spíše i hovorová podoba anebo čeština obecná. Z dalších těchto faktorů je migrace obyvatelstva. Jak to bylo v úvodu zdůrazněno, tak ty teritoriální dialekty se užívají v rámci nějakého malého společenství. Představme si rodinu, představme si obyvatele jedné vesnice. V době nevolnictví šlo totiž o uzavřené komunity. Panství byla uzavřena, lidé se nemohli jen tak stěhovat. Ovšem se zrušením nevolnictví byly tyto bariéry prolomeny. Lidé se začali stěhovat do jiných vesnic, nářečně odlišných od jejich původního nářečí, protože se tam buď přivdali, přiženili. Samozřejmě ti nadaní se stěhovali do měst za vzděláním a ve městě si také lidé hledali zaměstnání. Představme si dnešní situaci. Pardon. Můžeme si to ilustrovat například na mé osobě. Přestože pocházím z Prostějovska, to znamená, jsem částečně nositelkou středomoravského nářečí z oblasti centrální, tak tím, že jsem se přestěhovala do Brna, tak jsem byla pod vlivem jiných
jiných jazykových kódů. Byla jsem pod vlivem lidí, kteří pocházeli z dalších oblastí. A mohla jsem sledovat, jak ti lidé záměrně jazykové prostředky, které by upozornili na to, odkud pochází, tak ze své mluvy stírají. Proč? Zde je další důležitý faktor, a to, že se ti lidé třeba za používání specifických nářečních jazykových prvků stydí. I z toho důvodu dochází ke vytváření o něch interdialektů. Samozřejmě můžeme hovořit o různém stupni nivelizaci, kdy se říká, že směrem na východ českého jazykového území přibývá tradičně nářečních prvků. Stejně tak v rámci historických Čech můžeme říci, že oproti středočeské oblasti silně ovlivněné mluvou Prahy, která byla odjakživa takovým přirozeným kulturním centrem, tak směrem na okrajům přibývá specifických nářečních prvků. Otázkou je, zda můžeme v 21. století hovořit o nějakém zániku dialektů, případně dokonce o jakémsi úpadku. Ale toto pojmenování bych tu nerada používala, protože tam je už, tam je už obsažena jakási negace, takové negativní hodnocení toho jevu. Otázkou je, kdy ale začal takovýto ústup teritoriálních dialektů. Například už v roce 1912 a dokonce už i v některých textech dříve máme svědectví o tom, že si někteří badatelé nebo literáti a vůbec tehdejší osobnosti všímali poklesu tradičního nářečí. Je to například v díle Jana Vyhlídala, což byl kněz pocházející z Prostějovska, který ve svém literárním odkaze se věnoval zejména oblast Slezska a Hane. A právě v své povídkové knize z roku 1912 si stěžuje na poklesnutí venkova a rovněž poklesnutí v řeči. Hovoří zde o modernizaci Hanáka, tedy i hanáčtiny, který má zalíbení v cizích slovech a dokonce jeho řeč, cituji, je nasáklá nabubřelými frázemi z novin. Konec citace. Můžeme tu trošku vidět paralelu s brojením proti neologismu v češtině, zejména proti germanismům v období národního obrození. Jo, to jsou takhle ty puristické tendence. Vidíme tedy, že, jakési negativní hodnocení vůči vývoji nářečí jsou už dokládána z dřívějšího období, tady ze začátku století 20. Jak je to nyní? Všimněme si ještě jedné věci. A to je postoj k nářečí, postoj veřejnosti, třeba i té umělecké, k tradičním dialektům. Zde je zajímavé sledovat proměny od jakési fascinace k negaci. Na konci 19. století vidíme velké opojení vším venkovským. Proč? Byla to doba národního uvědomění, kdy venkovský lid byl hodnocen jako nositel národních tradic, jako zdravé jádro národa. Z toho důvodu ve venkovském prostředí byla hledána inspirace pro hudbu, výtvarné umění, literaturu, architekturu a tak dále. Připomeňme například dílo Antonína Dvořáka, Leoše Janáčka, výtvarníka Joži Uprky, nebo geniálního architektura Dušana Jurkoviče. Tam na obrázku vidíte slovutný Jurkovičův dům, nacházející se v malebném lázeňském městečku Luhačovice. Co to znamenalo pro dialektologii? Znamenalo to to, že i zde se rozvíjí velké bádání na poli této jazykovědné disciplíny. Tento idealismus, propojený ještě s romantickými představami o venkově, se týká například velkého dialektologa, vlastně zakladatele takzvané moravské dialektologie Františka Bartoše. Ten kromě jazyka, tedy kromě nářečí, zaznamenával také lidové písně, říkadla, zvyky a obyčeje, pověry, dětský folklor a tak dále. Pro
tuto dobu je typická ona idealizace venkovského, to už tu zaznělo, myslím, dvakrát nebo třikrát. Spočívá to i v tom, že v tehdejší slovnících, například v dialektologickém slovníku Bartošovi, se téměř nevyskytují nadávky a už vůbec ne vulgarizmy, jako kdyby to venkované nepoužívali. Takže expresivní slovní zásoba v této době byla přímo zatajována a podobně umravňována byla lidová píseň. Tak například, když se v lidové písni zpívalo, že spolu dva milenci spali, tak to ten explorátor zapsal, že nikoli spali, ne, ale že spolu stáli asi u nějakého toho okénečka a špitali si do ouška. Ovšem, na začátku 20. století, zejména od 20. let, je na nářečí nazíráno jako na projev nevzdělanosti, jako na projev zastaralosti, a to v kontrastu k tehdejší modernizaci společnosti. To znamená, pokud je nářečí něco zastaralého, archaického, tak většina společnosti od toho raději upouští, aby byla pokládána za tu pokrokovou společnost, za tu moderní. Ovšem, modernizační a archaizační tendence v jazyce, to je téma trošku problematické. Můžeme si to ukázat na lásku slovy. Všimněme si dvou podob, to je orat a vorat. V případě druhém, tedy vorat, tam mě samozřejmě řeknete, že jde o podobu nespisovnou, protože je tu použito protetické V, ostatně jeden z těch základních znaků obecné češtiny. Jenomže od druhé poloviny 16. století bylo zejména sloveso vora a všechny odvozeniny voráč, vorba, vyvoraný, zavora a tak dále. Většinově tištěno z V. Dokonce třeba u Dobrovského nacházíme doklad s protetickým V, ano. Takže v tomto případě, kdy spisovná čeština si zvolila podobu neprotetizovanou, tak vlastně tady je jistá archaizace spisovného jazyka. Jo? Ta podoba protetická de facto původně nářeční je progresivnější. Takže co je pak zastaralé a co naopak moderní? Ano, jestli pak ta podoba staročeská orat, která je spisovná, anebo ta podoba vorat nářeční a ta interdialektická. Jenom bych tu upozornila na to, proč do spisovného jazyka byla přijata podoba bez protetického ne. Je to téma velice složité a mimo jiné se tu projevila tendence ten spisovný jazyk přiklonit k jazyku takzvané veleslavínské češtiny, zejména k jazyku Bible kralické. A ještě důležitý aspekt, sjednotit ten jazyk pro Čechy, Moravany, ale třeba i Slováky. To měl být jakýsi společný česko-slovenský jazyk, který se tehdy vytvářel. A těch faktorů je tady samozřejmě mnohem více. Otázka modernizace a archaizace. Dále máme tu příklad Mouka. Ten zasněl ostatně, když jsme hovořili o tom dělení českých nářečí do nářečních skupin. Ano, podoba mouka nebo s tou moukou, kdy dvojhláska ou se užívá v kořeni slova a v koncovkách, je spisovná. Mouka, to je zase podoba staročeská, řekněme ta archaická. Ale ještě progresivnější je podoba mouka, vlastně ta středomoravská. No? Takže tady se ten spisovný jazyk zastavil na nějakém tom mezibodu. Ale co se týče náslovy iniciální pozice, tak tam zase šel spisovný jazyk směrem dozadu, řekněme, směrem ke stavu staročeskému. Ještě v 18. století a s velkým přesahem do století 19. bylo rozšířeno v tištěné literární produkci ou, ano, tedy ou dolí, ou skok, ou roda, ou padek a tak dále. Ale později, zase v souladu s těmi tendencemi, které tu zasněly, bylo kodifikováno náslovné u a nikoliv ou. Tedy zase ve spisovném jazyku se projevila jakási archaizační tendence, řekněme velice zjednodušeně, oproti některým nářečím.
Nářečí v současnost. Já jsem vám tu slíbila, že si tu ukážeme na případu centrálně středomoravského nářečí, na takzvané hanáčtině, jak to vypadá dnes, jestli skutečně ta nářečí ustupují. Já musím naštěstí říci, že nikoliv, že nářečí jsou stále živá, byť už ne v té, řekněme, tradiční podobě. Ano, některé jevy už tu nejsou, buď jsou pouze v pasivním užívání, v pasivní znalosti třeba nejstarších uživatelů daného nářečí. A některé samozřejmě zaniky úplně, jde zejména o slovní zásobu spojenou s oblastmi, jako je například hospodářství, zemědělství a podobně. Tady souvisí to se zánikem pojmenovávané reálie. Pak zanikne i slovo samotné. V hanáčtině se už jen málo udržuje široké E a široké O. To je ten jeden z jevů, které ustupují u mladé generace, u střední generace. Když se vyslovuje široké E a široké O, nevím, jestli jste někdy tento hláskový jev slyšeli na vlastní uši. Široké E se vyslovuje na místo I a široké O na místo U. Tak například v tradiční hanáčtině se na místo ryba říkal reba a na místo třeba dub se říkal dob. Omlouvám se, já širokou výslovnost příliš neovládám, protože pocházím z oblasti, kde se hovořilo takzvaně popansko, tedy popansky. Široké vokály tam už rozšířeny nebyly, navíc je to oblast, která je okrajová. Nářečí v oblasti Hané je jakýmsi prvkem národní, regionální hrdosti. Tedy ten, kdo hovoří hanácky, se tímto aktivně hlásí k tomuto regionu. Haná je etnografický region, který se nachází přibližně jak je Olomoucko, Litovelsko, Prostějovsko s přesahem na Vyškovsko. A je to oblast vykazující zvláštní aktivitu. Mí kolegové Bronislav Stupňánek a Martina Irajnová dokonce trefně nazvali tuto aktivitu jakýmsi hanáckým obrozením. V čem to spočívá? Spočívá to v tom, že je tu skutečně zvýšená produkce regionálních slovníků, z nich některé jsou zpřístupňovány online, některé se teprve píší a některé si uchovávají třeba v rodině jen v psané rukopisné podobě. Dále jsou to i vzdělávací aktivity a nebo také snaha uvést nářečí znovu do společenského života. S tím souvisí, řekněme, taková mírná recese a spočívající třeba v založení hanácké ambasády v Litovli a nebo podnikání takových akcí, jako je sčítání hanáku. To bylo první online sčítání vůbec a proběhlo v loňském roce. Cílem bylo zjistit, kolik lidí se hlásí k regionu Haná, kolik lidí se cítí být hanáky, kolik lidí třeba používá aktivní takzvanou hanáčtinu a také kolik lidí třeba z vlastní hanácký kroj. Sčítání vyšlo, že se hanákem cítí být zhruba 3600 osob, z nich jen některé žijí v oblasti, v tom regionu Haná, jiní žijí i v dalších koutech České republiky a někteří dokonce v zahraničí. Ovšem tento počet lze předpokládat, že by byl mnohem vyšší, jenomže Hanáci prý, a to cituji organizátory této aktivity, nemají čas na takový kravine. Ano, takže kdyby čas měli, ale to Hanák nemá vlastně nikdy, tak by se jich přihlásilo k Hané a hanáčtině mnohem více. Já jsem tu hovořila o vzdělávacích aktivitách. To je právě jedna z těch zvláštností oproti funkci tradičního nářečí minulosti, kdy bylo vytlačováno ze škol, tak nyní se naopak snaží někteří aktivní místní obyvatelé, aby se do škol vrátila.
a aby se šířilo vědomí o ní a aby se lidé vůbec tu hanáštinu znovu učili. Je to vlastně skutečně takové to obrození. Byla například vydána první učebnice hanáštiny pro nejmenší dítka. Také jsou zpřístupňovány online slovníky a dokonce vícejazyčné. To je vlastně hanácko, česko-anglický slovník například. A dokonce je k dispozici online kurz hanáštiny, který opravdu napodobuje online kurzy, které většinově známe například pro angličtinu, němčinu a další jazyky, případně pro češtinu jakožto cizí jazyk, ale zpravidla předpokládám, že se seznamujete s češtinou spisovnou a nikoliv, že byste si takto udělali kurz hanáčtiny. Udržuje se hanáčtina skutečně ještě v aktivním úzu, zejména u mladší generace? Mohu říci, že ano, potvrzují mi to opakované výzkumy na středních školách, kdy bylo zjištěno, že dodnes tato mládež používá dialektismy láskoslovné, tvaroslovné, vybrané i syntaktické a zejména lexikální. Jde mnohdy o takzvané neviditelné dialektismy, které osoba používá, aniž by tušila, že jejich využitím de facto může upozornit na to, z kterého regionu pochází. Z těchto neviditelných ukazatelů jsou to například kraťasy, případně kraťase. To jsou vlastně šortky. Dále je to lyžička, to de facto deminutivní forma. Tu je užívána jako formální deminutivní, formální zdrobnělina. Lyžička na střední Moravě neznačí malou lžičku ke kávě, ale velkou polévkovou lžíci. Z dalších je to slovo zavazet. Zavazet, mnozí hanáci by se divili, že není slovo spisovné. Spisovné je sloveso překážet. A podobně je to u rýsováčku. Pokud byste chtěli vědět dopodrobna, co to je rýsováček, doporučuji článek od Stanislavy Kloferové, který je dostupný na internetu. A to na stránkách časopisu Naše řeč. Rýsováček je takové to malé, ostré, čím můžete připíchnout papírek na korkovou nástěnku. Spisovně se tomu říká napínáček nebo připínáček. Ovšem, jak říkám, většina lidí ze střední Moravy by se divila, že toto slovo nemůže najít ve výkladových slovnících češtiny. Z dalších slov, která jsou dnes užívána, jsou například dědina, děcko jako dítě, lozit, to znamená lézt, máčka, tedy omáčka, lukše, co znamená nudle, nebo například strouhátko, případně pospisovněle poněkud strouhátko. Strouhátko to je totéž, co české ořezávátko, nebo s tím protezickým V, vořezávátko. Dále je to dnes užívání například kde jdeš, namísto kam jdeš, nebo z kama jsi, to znamená odkud jsi. A ten, kdo je zhané, by odpověděl já su, nebo případně já so, to znamená já jsem. Odkud odpoví, že jde? Nářeční jsou někdy také místní jména, nebo přezdívková jména. Tak například může někdo říct já su z Metel, to znamená, já jsem z Otaslavic, ano. To je skutečně přezdívkové jméno používané pro jednu vesnici na Prostějovsku. Metle se dodnes říká, nikdo této vesnici v okolí neřekne jiná, ale obyvatelé této vesnice se těm si přezdívá zase metlaři. Podle čeho to vzniklo? Podle toho, že v této vesnici se vyráběly takzvané metle, tedy košťata většinou z proutí, třeba z proutí březového, ano? Nebo například dvorek, tak se přezdívá vesnici Vincencov. A samozřejmě těchto neviditelných dialektismů nalezneme mnohem, mnohem více. Nebo se zeptám, jestli víte, co to znamená, když vás nahané někdo pošle do kelu, nebo do kelo. Kel totiž, ano, kel. Kel nebo také kchel, to znamená kapusta. Ano,
Ovšem, nemůžete to překládat doslova, že by vás někdo poslal do kapusty. Je to frazem a znamená to, že je to takové odmítnutí, když vám je to řekne, jdi do kelu, a to znamená, jdi pryč, dej mě pokoj, nech mě být. Ano, a toto je dodnes rozšířené i u mladší generace mluvčích. Samozřejmě velké množství dialektismu zaniklo, o tom jsem to už hovořila. A některé z nich se pokouším zhromáždit v připravovaném slovníku takzvané hanáčtiny. K ním patří třeba s frazem dříce jak magar, magarec. Co to znamená? To už dnes stěží někdo zná. Znamená to pracovat těžce na dříce. Synonymní by k tomu byl frazem, že se někdo dře jako bulhar, a nebo, že se někdo dře jako mezek. A s tím mezkem tady je právě souvislost. Slovo magar, magarec, totiž vzešlo ze slova magara, které v chorvatštině a srbštině znamená osel. Takže když se dře někdo jak magar, magarec, znamená to, že se dře jako osel, tedy onen pověstný mezek. Vás by asi ale už nyní zajímalo, jak zní ta pravá hanáčtina. My si tu pustíme kratičkou ukázku ještě tradiční vrstvy hanáčtin, kde můžete ještě slyšet třeba ty široké samohlásky, široké E, široké O. Je to krásný kousek z tvorby Valentina Schindlera. To byl operní pěvec, herec. A také byl interpret takové lidové postavy. Stréčka křoupala z Břochovana. Tato vystoupení jsou také nahrána právě úsek z jedné z těch nahrávek ze začátku 20. století, si tu přehrajeme. Jenom upozorňuji, že to nářečí přece jen bude trošku idealizováno, tedy dotaženo do té předpokládané ideální podoby. Je to zároveň ukázka toho, že nářečí bylo využíváno už od dob realistické literatury jako nástroj umělecké tvorby. A toto je právě jedna z těch ukázek toho využití. Tak zaposloucháme se do ukázky. My to ale neslyšíme. Já myslím, aha, že musíte opravdu ještě jednou přestat sdílet, potom znova nasdílet tu prezentaci a dát tam to share sound. Tak, moment. Dejte tam přestat sdílet prezentaci. Ano, moment. Ano, už. Ano, a teď by to mělo jít při opětovném nasdílení. Ještě jenom to zkusím. Omlouvám se za ty průtahy. Nic se neděje, to se někdy stane. Tak, tedy to nasdílet. Tak, share sound, ano. Teď na chvíli tam uvidíte na obrazovce, než to spustí prezentaci, malou dialektoložku, ano. Která čte momentálně český jazykový atlas. O tom tu bude ještě řeč. Takže prezentace. Tak, vidíme obrazovku sdílenou, už tam máme Valentina Schindlera, co by stréčka křoupala. No, doufám, že nyní už ukázku uslyšíte v pořádku. Tak, to byla ukázka.
stréčka Křopala z Břochovan. A doufám, že jste si tam všimli, jak tam chlapeček říká vlastně ten stréček, jak tam hovoří o koroně. A s tím souvisí i vtip, který byl hodně rozšířený na začátku pandemické situace u nás, jak přijde Hanák do obchodu a říká, já mám to korono, a všichni utečou pryč. Takže nářečí může být právě i nositelem jazykové komiky. Postava stréčka Křopala byla nedávno oživena díky Jiřímu Vrbovi, ve spolupráci s Českým rozhlasem vysílá pravidelnou relaci Plk na nedělo. Povšimněte si, zkusíme si kratičký úsek jeho mluvy, povšimněte si zejména rozdílu oproti původnímu stréčkovi. Milí krajani, došlo aj na mě a na Hanáčtino. Ještě chcete vědět, co je novýho o nás nahané a jak my odsáď vidíme svět? Nalete si každou nedělo v 14:30 odpoledňa Český rozhlas Olomouc a na něm Plk na nedělo. Je to takové krátké postřeh v naše rodné hanáčtině o ten, co nás pálí a i nepálí. Plk na nedělo tento hanácké rozum vám povykládá váš stréček Křopal z Břochovan. Tak, to je takové krátké porovnání. Mohli jste samozřejmě zaregistrovat, že ten nový stréček už nevyslovuje široké samohlásky a že musí hodně promýšlet, jaký tvar použije, jaké hláskové podobě. To znamená, už to není úplně to tradiční nářečí, jak bychom chtěli asi slyšet. Nářečí je využíváno jako stylový prostředek v umělecké literatuře. Ze současné literární tvorby zmiňme například povídkovou knihu Dědina, ve které je použito středomoravské nářečí a to působí skutečně věrohodně. Oproti tomu v románu Lanovka nad Landekem hovoří některé postavy takzvanou prajsštinou, tedy hlučínským nářečím. Ovšem, to nářečí je tu mírně deformováno. Některé jevy jsou tam pospisovňovány a výsledek není zcela dobrý. Takové komické je trošku převod světové literatury do nářečí. Týká se to takové klasiky, jako je Malý princ, který byl přeložen jednak do takzvané valaštiny, to se potom přejmenovalo jako Malučký princ, a jednak do Hantecu, který není teritoriálním dialektem, ale sociolektem, jak tu zaznělo. A název této knihy, této translace, zní pak Malé principál. Jak to vypadá? Zatímco v originálu můžeme číst Prosím, prosím, nakresli mi beránka. Tak do valaštiny byla tato replika přeložena jako Prosím tě, nakresli mě baránka. No a překladatel do Antepsu potom měl asi volnější ruku a tak daný úsek přeložil následujícím způsobem. Hej, Kemu, buď tak benevolentní a ufakči mě malůvku, malýho békavýho. Otázkou je, kdo je tu modelovým čtenářem. Pochybuji, že takovéto pohádky by se četly malým dětem. Spíš tyto knihy si mohou přečíst dospělí lidé a to nářečí tu má potom asi komický účinek. Nářečí je využíván pro charakteristiku postav samozřejmě i v televizní produkci nebo na divadelních prknech. Například je to u seriálu Vinaři, který se ale setkal s velkou kritikou od diváků. Zde totiž bylo středomoravské nářečí nevhodně míšeno se spisovnou češtinou a také s češtinou obecnou. Oproti tomu kritika se snesla také na seriál, který v současné době vysílá Česká televize. Je to seriál Stíny v mlze. Proč kritika? Je totiž zasazen do Ostravska, což je oblast specifická právě tou mluvou, nářečím. No ale tyto postavy vůbec
nářeční prvky neužívají. Takže tady vidíme jakýsi rozpor. Je tu kritika jedna, když nářečí v té tvorbě není vůbec použito, a to je v případě, že skutečně to prostředí je zasazeno do nějaké oblasti, pro kterou je ta mluva specifická, a nebo když to nářečí je pomoleno a používáno nevhodným způsobem. Podobně zazněly kritické ohlasy na takzvanou trpasličtinu v sérii Zaklínač, tedy týká se to samozřejmě českého překladu. Trpaslíci, kteří tu vystupují v originálním díle Andreje Sapkovského, užívají hodně slov z němčiny. Ten jejich jazyk je tak jako zvláštní, a tak překladatel do češtiny zasadil tu řeč trpaslíku právě do Ostravska, kde je to taková parodie hornické řeči. A i na toto samozřejmě diváci reagovali, a většinou negativně. Novinkou v 21. století je využití nářečí v žurnalistice. Tak regionální deník CZ přišel s kampaní s názvem Zahranice regionu. Spočívá v tom, že vybrané titulky názvu článku bude překládat do vybraných teritoriálních dialektů. Proč to dělají? Z toho důvodu, aby upoutali pozornost tvůrci těchto novin, a zároveň je tady ještě i ten potenciál toho nářečí, a to jakási ta persvazivní funkce, kdy je snahou přinutit tou pozorností čtenáře, aby si ten titulek rozklikli a přečetli si celý článek. Zde drobná ukázka. Ní Messi, ní Ronaldo, nejdražšího fotbalistu má Chelsea. Neymar je druhý. Deník CZ i zahranice regionu. Jak jsem tu hovořila o té persvazivní funkci, tak zde jsme už blízko k dalšímu aspektu, k další oblasti, kde lze nářečí dobře využít. A to je reklama. Pokud reklamu budeme chápat v širším smyslu, tak formou reklamy je také politická kampaň. Své o tom ví například Marek Ošťádal, což byl dlouholetý starosta obce Náklad na Olomoucku, a ten využil hanáčtinu během kampaně do Senátu. A tak v hanáčtině měl sepsaný celý text kampaně a samozřejmě nesměla hanáčtina chybět ani na billboardech, jak vidíte na obrázku. Jenom bych doplnila, že je to taková ta výrazná osobnost toho hanáckého regionu. Je to jeden ze spolutvůrců zmíněné učebnice hanáčtiny pro nejmenší, a také Marek Ošťádal hraje a zpívá v kapele Ztracené ráj. A jak jinak než v hanáčtině. Takže pokud by vás zajímala hanáčtina v současné hudební tvorbě, stačí vyhledat si kapelu Ztracené ráje. A jsme už u reklamy jako takové. Nyní konečně se dozvíte, co znamená onen tajuplný název přednášky Redo Koyo Kolaido. Není to žádné zaklínadlo, jak by si možná někteří z vás mohli myslet. Co to chystáš, mamo? Co bych chystala? Redu Koyo Kolaido. Redu Koyo? Nechám povařit, až zhoustne a vende se do vaničky. Do vaničky? Nové polévky vaříme z gruntu. Stačí je jen vyklopit z vaničky do hrnce a chvíli vařit. Vyzkoušejte Kolaido a další grunt polévky. Vitana. Žijte s chutí. Redu Koyo do vaničky. Tvůrcům této reklamy bychom ještě odpustili, že ona žena na začátku stylizuje celkem ne moc úspěšně svou mluvu do hanáčtiny. Ovšem, co odpustit už tak nelze, tak je faktická chyba. Totiž ta, že kulajda, zde jakožto kolajda, je polévka jihočeská, kterou byste v tradiční hanácké kuchyni hledali marně. Co to vlastně kulajda je? Možná i někteří z vás neznají. Je to polévka složená z brambor, smetany, kopru, vejce, a někdy se do ní přidávají také houby.
Oproti tomu, kdybyste přijeli na Hanou, tak vám tu nabídnou polévku čečůvkovou, čučkovou, fazulovou, lukšovou, tedy nudličkovou, a nebo prdelačku. Prdelačka to je potom zabíjačková polévka. Takovou velkou specialitou pak byla serná polívka, nebo sernica, to není nic prostého, což je vlastně polévka z tvarůžku, což je regionální produkt, ty holomocké tvarošky, ano, ty tvarůžky. O tom, že nářečí by mohlo být velkým tahákem v reklamě, věděli také tvůrci reklamy na jogurt značky Miller. Udělat poctivý jogurt není snadné, ale lidé od Millera udělají cokoliv, aby pro něj vybrali to nejkvalitnější mléko. Pěkná jiskra. Dobré buket. Harmonická chuť, že Olíne? Dobrá práce, dcerko. Miller Mix. Poctivá chuť pečlivě vybraného mléka. Sklenku bílého, prosím. Miller, tu chuť prostě miluju. Zde se si mohli povšimnout zejména kontrastní mluvy toho, řekněme, městského pána, který hovoří výhradně spisovným jazykem, a oproti tomu jazyk, je tu jazyk jakýsi rolníků venkovanů, který má evokovat kvalitu venkovských produktů, jako by ten jogurt byl vyráběn skutečně z produktů venkovských, ano. Nářečních prvků, které se tu projevily v mluvě těch rolníků, dobré buket, namísto dobrý, dobrá práce, cérko, a zároveň je to samozřejmě specifická intonace a taková ta pomalá moravská řeč. Nářečí, co by reklamní tahák využila například i pojišťovna Kooperativa, a není překvapením ani to, že některé nářeční prvky, zejména v oblasti láskosloví, méně tvarosloví nebo lexika, se dostávají také do reklamních názvů, do názvů firem, jako je například olomoucké špajs namísto olomoucký. Nářečí proniklo dokonce i do oblasti designu. Designer Radek Leskovian vytvořil takový svérázný moravskoslezský slovník, spočívající v takových piktogramech a připojením nářečního výrazu, například bližňata, to znamená dvojčata, kura, tedy kuře, chachar, šrajtofla, nebo například šagán, dupa nebo grcat. V souladu se slovenštinou grcat znamená zvracet. Tento design potom promítl na různé produkty, jako jsou osušky, trička, tašky, na Moravě kabely, a nebo například jako je produkt hrnek, který vidíte ostatně na obrázku. Tento specifický design dokonce se dostal na cyklostezku, kterou byste našli v Poodří v Moravskoslezském kraji. Tak když projíždíte, tak můžete zároveň číst si tento svérázný slovník. Nářečím také se snažilo loni Olomoucký kraj nalákat k cestám do daného regionu. A tak na billboardech se spěl název hanáčtině, jako tož přejďte na výlet. Nářečí samozřejmě je ještě ve větší míře promítnuto do upoutávek na místní společenské akce. A tak bál na Hané se nemůže nazývat jinak než hanácké, nikoliv hanácký. Babský bál je potom babské bál, i když zde by mohlo také vystupovat slovo robské, protože žena se řekne také středomoravský roba. A taková soutěž pro pilaře se nazývá hanácké pilař. U těchto pozvánek a upoutávek většinou ale platí to, že do nářečí je převeden pouze název. Jako skutečně je to taková ta upoutávka, to nářečí. A má tam tu persvazivní funkci. Jako skutečně přijďte, je to něco lidového, něco zábavného. A ostatní text je většinou psán v jazyce spisovném. Výjimkou je pouze pozvánka na ten babský bál, což je ale jenom taková skutečně z malých ukázek, které se mi podařilo dohledat. Jinak zpravidla tyto upoutávky a pozvánky jsou psány spisovně. Zajímavostí 21. století je pak to, že nářečí se užívá i jako prostředek ke komunikaci zhora, například komunikace úřadu s běžným občanem.
Takovým příkladem je snaha Jihomoravského kraje jakoby přeložit do nářečí nápisy na cedulích, které se dávají například na chodník, když zde dochází k nějakým opravám. A tak namísto struhého spisovného nápisu nebezpečí uklouznutí bude vystupovat nápis dejte pozor, ať se nežuchnete, nebo namísto nerušit stavíme, by na ceduli bylo dejte nám pokoj, máme tady práci. Případně ještě v rýmované verzi stihel a kameni děláme stavení. Takže toto je taková nová funkce nářečí v 21. století. I samozřejmě to má funkci jedna upoutat pozornost, ale zároveň tady může být nějaký ten efekt komický. Jak už tu bylo upozorněno na to, tak nářečí může slouží jako takový ten prostředek pro vyjádření regionální identity jedince. Lze to vidět například na internetových diskuzích nebo na diskuzích na sociálních sítích, kde se dokáží rozproudit debaty na téma nějakého nářečního slova, nějakého nářečního tvaru. A ty názory jsou skutečně zajímavé, zejména pro dialektologa. Tady například se rozproudila diskuze o slovu ségra. Šlo o reklamní text s obrázkem hrnku a na tom hrnku bylo napsáno nejlepší ségra. Některým uživatelům, kteří zhlédli tento obrázek, se ovšem slovo ségra nelíbí. Jedna uživatelka upozornila na to, že to slovo je odporné. To, že to používají v Praze, prosím, ale česky to není. Nevím tedy, jestli v Praze nehovoří česky, to je pro mě nová informace. Samozřejmě, že se tam setkáváme se značně s jednodušenými představami o jazyce. Někdo naopak reaguje, že přece to ségra je normální, že se mu to líbí, anebo dobrý je příspěvek, že je to normálně nářečně, jedinsky, ale že danou osobu to vůbec neirituje. To znamená, je to už nějaký uvědomělejší uživatel, který ví, že se to tak někde říká, někde ne, a proč by ho to mělo štvát. Ovšem někteří si zase hrdě hlásí k moravské Švíce a hovoří o tom, že dokonce nelíbě nesou, když Moraváci používají patvary. A když naopak použije nějaké moravské slovo, jako je třeba ta moravská Švíca, což je vlastně synonym k sestře, ale používané skutečně na Moravě, tak na tu osobu čumí jak puk, asi to neříkají v televizi, tak to není jinak. Ano, takže toto je ten takový malinký střípek diskuze na téma zajímavého slova. To slovo je de facto nářeční. Bylo zkoumáno v rámci výzkumu pro český jazykový atlas a je zmapováno v 5. svazku českého jazykového atlasu. Je to k dohledání online. Můžete tam zjistit, že slovo ségra je běžné v historických Čechách, důvletně pak také na Moravě, ve zkrácené podobě, tedy ségra, potom v jihozápadu české okrajové oblasti. A pro Moravu je pak typické slovo švica, případně švíca, které vzniklo z německého švestr. A pro oblast Slezska je pak typické pojmenování švigra, které vzniklo kontaminací, tedy slova ségra a švica. Jinou ukázku diskuze jsem tu schválně vybrala k pomlásce na facebookovém profilu Akademie věd České republiky byl zveřejněn příspěvek velikonoční, kdy ve spolupráci s dialektologickým oddělením Ústavu pro jazyk český zde byla zveřejněna mapa z českého jazykového atlasu. Na ní se můžete dočíst, kde se jak řekne takovému tomu svazku, kterým se takzvaně mrskají děvčata na pondělí velikonoční. Kromě pomlásky je to dále tatar, kocár, žila, dinovačka a tak dále. Je to asi nejdiskutovanější příspěvek na Facebooku Akademie věd České republiky v jeho dějinách, jo, v dějinách tohoto facebookového profilu.
jak vypadaly ty příspěvky. Byly různorodé, ale můžeme je rozdělit na tři základní typy. Ano. Za prvé, někteří uživatelé se tu chtěli s ostatním podělit, jak se to řekne u nás. Takže někdo psal, že této reálii říkají Tatar, nebo Šmigrůst, nebo že na Vysočině se užívá pojmenování Mrskačka. Jiní ještě měli snahu pochválit jakoby práci dialektologů a potvrdit správnost zmapovaných nářečních výrazů. A tak psali, máte to správně, za mě dobrý, anebo to sedí, to opravdu potěší. No ale proti tomu samozřejmě to byla skupina nespokojených uživatelů, kterým ta mapa tak už neseděla. A tak někdo psal, pamihoda, fakt ne, když už, tak pamihoda. Bohužel tento uživatel se podíval jenom na mapu, ale ty mapy jsou doplněny podrobným komentářem a některé položky mapovány nebyly a jsou jenom komentovány. Ano? A samozřejmě ta pamihoda je v tom komentáři. Ano? Jiní psali, že jim tam něco chybí, nebo obrázek úplně přesně nesadí. No jo, jenomže jak je nářečí v pohybu a některé prvky ustupují, tak jsou nahrazovány prvky jinými, řekněme interdialektickými. Takže je jasné, že současným uživatelům českého jazyka to sedět úplně nemusí, protože tady na těch mapách je zachycen stav, zjištěný v 60. a 70. letech minulého století, a to u nejstarší generace mluvčích. Potom mě ještě pobavil komentář jedné uživatelky. Každý rok sleduju, jestli se to na té mapce objeví, tedy že ve Vlčnově na Slovácku říkáme kančuch. Bohužel neobjeví, protože takováto aktualizace není možná. Jak už tu bylo zmíněno, přihlíželi jsme pouze k tomu, co bylo vyskoumané v dané časově vrstvě. Bez zajímavosti není poslední komentář, a to, že mapy působí a směšně, jak nesedí na dnešní úzus. A přitom je tady jakási poptávka po aktualizaci z jazykového atlasu. Samozřejmě takováto aktualizace a nový celoúzemní nářeční výzkum je na místě. Uvidíme, jak to dopadne do budoucna a rádi bychom samozřejmě tento výzkum podnikli. Zřejmě na závěr, že nářečí tu s námi ještě dlouhou dobu budou, i když ne úplně v takové té tradiční podobě, jako třeba v 60. a 70. letech minulého století, jak to bylo tedy zachyceno v českém jazykovém atlasu. Možná ale budeme překvapeni a dojde aspoň v nějakých oblastech jakémusi obrození. Byť jsem trošku skeptická, ale i Modrý AV byl skeptický k obrození češtiny jako takové. Měnili se postoje k nářečím. Původně byla společnost nářečími fascinována, pak se došlo ale k jakési všeobecné negaci, kdy bylo na nářečí pohlíženo jako něco zastaralého, něco nevhodného. Ale postupně se přichází na to, že vlastně to nářečí je velice zajímavé a že má velký potenciál, že lze nářečí využít v různých oblastech, jako třeba stylistický prostředek umělecké tvorby, ale nově v 21. století třeba i jako nástroj politické kampaně, jako nástroj reklamy a nebo také nástroj pro komunikaci zhora. Já vám děkuji za pozornost. Omlouvám se za ty komplikace během sdílení prezentace a na závěr jsem vám ještě slíbila, alespoň v té anotaci, kterou jste si mohli přečíst a na základě, které jste se na tuto přednášku přihlásili, jsem vám slibovala nějaké to dotazníkové šetření. Já bych v této chvíli poprosila svou kolegyni o sdílení dvou odkazů na dotazníky. Tyto dotazníky mají sledují cíl zjistit vaše postoje k nářečím českého jazyka. Také bych ráda zjistila, jestli v případě, pokud jste rodilý mluvčí, nářečí používáte, za jakých komunikačních situací a tak dále. A pokud rodilý mluvčí nejste, čeština je pro vás cizím jazykem, tak by mě zajímalo například, jestli jste se o nářečích učili, třeba na lekcích češtiny, nebo kdy jste se poprvé něco víc dozvěděli o nářečích,
jestli to bylo třeba na té lekci češtiny, nebo až v praxi, když jste přijeli do České republiky, případně co vás na nářečích překvapilo, jestli něco hnutíte kladně, záporně a podobně. Dotazníky jsou tedy dva, ještě jednou opakuji, že jeden je určen pro rodilé mluvčí a druhý potom pro ty, kteří mají češtinu jako cizí jazyk. Ještě bych upozornila, že odkazy na dotazníky budou také obsaženy v e-mailu, který po přednášce v nejbližších dnech bude rozesílat má kolegyně Tereza Ploudová, které tímto předávám slovo. Tak já bych chtěla moc poděkovat za úžasnou a informacemi nabitou a řekla bych i vtipnou a živou přednášku. A chtěla bych teď vyzvat vás, jestli k tomu máte nějaké otázky, podněty. Vidím, že jste hodně psali do chatu. Kdo byste to chtěl říct sám za sebe, bude to lepší. Jinak to přečtu, ale vždycky je lepší, když to řeknete sami. Tak můžete se hlásit ručičkou, anebo... Je tu někdo, kdo by chtěl něco říct? Tak já se tady hlásím ze Znojma. Já sice nářečím příliš nemluvím, nebo si to aspoň myslím, ale vyrostla jsem v oblasti, kde se nářečí mluvilo. A když jste tam mluvili o chélu, tak já jsem nikdy nevěděla, co to měli k obědu, když mě teta říkala, že měli chél. Ale výraz jdi do chélu, jako jdi pryč, tak vulgárně to se u nás používá pořád. Já děkuji za poznámku. Ano, pokud by vás zajímalo, kde přesně se řekne kel, nebo případně kale, nebo kelly, tak si můžete to najít na příslušné mapě českého jazykového atlasu. Jde konkrétně o druhý svazek. Ten atlas je zpřístupněný online. Ano, je to informace pro ostatní. Stačí v nějakém internetovém vyhledávači zadat český jazykový atlas a tam už volně hledat slova, která by vás zajímala. Tak já bych teď ráda přečetla dotaz z Facebooku. Paní Ivana Zemanová se ptá, dobrý den, přednáška je velmi zajímavá. Měla bych dotaz, existuje nějaký zvukový korpus nebo internetová stránka s nahrávkami různých nářečí z celé České republiky? Vím, že nás o tom vyučující na vysoké škole informovali, ale bohužel už se mi to nedaří dohledat. Děkuji. To je skvělý dotaz, děkuji za něj. Nářeční nahrávky byly vydány, co by součást českého jazykového atlasu, konkrétně šestého svazku, to jsou takzvané dodatky. Součástí jsou jednak dvě CD s autentickými nářečními nahrávkami ze všech nářečních skupin, podskupin i z jednotlivých typů neboli úseků a také uvnitř té knihy naleznete přepisy těchto nářečních nahrávek. Některé z nich jsou zpřístupněné také na stránkách nového encyklopedického slovníku češtiny. Ten je k dispozici online, to skutečně encyklopedie, která je ale psaná víc odborným stylem, je určená spíše pro jazykovědce než pro laiky, nicméně naleznete v něm podrobné charakteristiky jednotlivých nářečí, a je to možnost výběrově si pustit také audio ukázky. Potom bych doporučila samozřejmě korpus Dialekt, který zaštiťuje český národní korpus, kde můžete tedy v daném korpusu hledat vybraná slova, slovní tvary a přehrát si krátký nářeční úsek. Velkou částí tohoto korpusu Dialekt tvoří i ty nahrávky, které předtím byly použity v českém jazykovém atlasu. A také existuje aplikace Mapka, kterou také vytvářeli kolegové z Českého národního korpusu. A v této aplikaci máte možnost
přehrát trošku další nářeční ukázky a srovnat přitom nářeční ukázku, řekněme, z té starší vrstvy a z novější vrstvy, také si přečíst k tomu přepis. A jsou tam vysvětleny také některé zajímavé nářeční jevy, které se vyskytly v dané audio ukázce. Děkuji. Potom tady v chatu se diskutovalo, jestli ten magár nemá něco společného s magorem. Přiznám se, že tady to spojení mě nenapadlo, ale... Že se to používá ten, taky, jako dřív aha, jako magor. Jo, jasně, samozřejmě. Ale v etymologických slovnicích jsem našla magar, myslím, že v slovníku od Václava Macha úplně si nejsem teď jistá, že to souvisí právě s těmi slovanskými jazyky, kde se to usoustažňuje s oním oslem a je to vlastně obhajitelné i tím, že tady máme paralelu s tím synonymním frazémem dřít se jako mezek. Navíc nevím, proč by se zrovna to O, tedy ve slově magor, měnilo v A jako magar. Já myslím, že to spíš bylo myšleno tak, jestli můžu, že právě ta popularita toho, že se ujalo dnes to dřít se jako magor nebo dřu jako magor, právě protože už existovalo to dřít jako magar, protože dřít se třeba jako blbec nebo jako debil se tolik neříká, ale dřu se jako magor je opravdu populární. Ale já jsem teda taky jakoby z Moravy původně, tak nevím, jak moc je to jako obecně populární. Nikdy jsem neslyšela dřít se jako magar, ale dřu jako magor určitě hodně. Pochybuju, že tady by byla tato souvislost, protože i to dřít se jako magar, jako to staré, to hanácké, to nebylo rozšířeno v celé oblasti Hané, já to mám zachyceno pouze z Prostějovska. Jo? Těch dokladů je málo. Takže nemyslím si, že by to bylo podpůrné pro tuto teorii, že z nějakého takového jako úzce regionálního spojení by se to rozšířilo a třeba lidovou etymologii by se to propojilo se slovem magor. Jo? To už by podle mě byla právě ta lidová etymologie. Jo? Ta chybná etymologie, chybný výklad slova. Tady ještě další poznámka k tomu Stréčkovi Křoopalovi. Že Dominik Spudil píše, že má dojem, že ten nový Stréček Křoopal tam míchá i slováčtinu. Jestli můžu, pardon, já si dovolím, já jsem Honza Krejčí, člen souboru a nebo národopisního souboru Hanáckého a pocházím od Litovle, konkrétně soubor je z Choliny pro paní doktorku. Ten Stréček Křoopal v originále právě byl občan obce Cholina. A ta hanáčtina je tam trošku rozdělána na rozdíl od pana Vrbu, který je z Prostějovska. Paní doktorka si bude vidět výraz Turecko. No, ano. Pivín, obec Pivín, které se právě říká, to, jak bylo zmiňovaný Turecko. Moc zdravím, paní doktorko, velmi příjemná přednáška. Děkuji. A já jenom bych měl takový dotaz nebo takový námět. Mluvila jste o tým širokým O a širokým E. Ešle ten vliv není E tým, jak se píše. Přece jenom to je znak, to je střížké, neso na počítačích, neso na chytrých plíškách, jak říkáme telefon občas. Takže jestli tam nemůže být vliv tady toho, že vlastně ta psaná forma nemá ty jednoduchý znak, tady proto. To úplně, to nemohu podpořit. Je pravdou, že i rodilý Hanák má problém interpretovat takovýto text, jestli tam ta širokost je nebo ne. Když se potom musí vlastně zamýšlet nad tím, co by tam bylo třeba ve spisovné češtině, ale některé tvary, některá slova samozřejmě čeština spisovná nemá. No, to jsou potom svébytné dialektismy, které jsou diferenční proti spisovnému jazyku. Ale já se obávám, že je to jakýsi další přirozený vývoj toho jazyka a že to není podpořeno tou grafickou podobou. Ono de facto, ti lidé jako nositelé té hanáčtiny pochybují, že by nějak moc pravidelně četli hanácké texty. Ono je to spíš taková zvláštnost, které se ale dnes už je toho trošku víc, než v minulosti. V minulosti jsme byli odkázáni na takovou tu beletry, na takovou tu klasiku, jako jsou skvělé texty Jana Vyhlídala, no, Ondřeje Přikryla a další. A až
V poslední době přibývá víc třeba článků v regionálních periodikách, ano, jako jsou, myslím, i ty vaše litovelské noviny, no, že jsou tam nově takovéto příspěvky, ale dřív jich tolik nebylo. Takže nelze tedy toto brát jako argument, protože ta širokost u těch samohlásek by se vytrácela na základě té grafiky. Spíš si myslím, že to skutečně takový ten přirozený vývoj, kdy ti mluvčí tady velice pociťovali, že se tu tím tou širokou výslovností odlišovali od zbytku střední Moravy. Ano? A takže raději přešli vlastně tu výslovnost neširokou. Aspoň podle mě tak to bych to viděla. Děkuji, já opravdu vycházím z toho, jak se píše na těch mobilech a na tým a tam to široký O nevenikne, že v tým slově. Jinak, když jste zmiňovala ztracené ráj, určitě doporučuji, dá se najít, jenom opozorním, je to se s, ano, ano. Z, ale s jako Simona, ztracené ráj. A na internetu je volně šířitelné, můžete najít, kdo by měl zájem. Děkuji, nebudu rozšet. Ano, děkuji, to jsem zapomněla upozornit na to, že ztracený ráj se nepíše tak, jak je to ve shodě s, řekněme, s spisovnou grafikou, ale tak, jak se to vyslovuje. Jo? To by takový ten dialektolog zajásal, že to je taková ta dialektologická transkripce, s kterou jinak dialektolog běžně pracuje. Tak já bych přečetla další otázku. Je protetické H a V v oblasti malé Hané vývojově mladší oproti klasické hanáčtině? Vývojově mladší? Protetické H a V v oblasti malé Hané. Zda je vývojově mladší. Já nevím o tom, že by mladší bylo. O tom jsem teda nikde nečetla. No? To jsou vlastně... Ta proteze se šířila od toho konce 14. století, potom kromě protetického H, ještě v některých oblastech máme protetické J. Ale nevím o tom, proč by tam bylo odlišné stáří oproti jiným oblastem. Bohužel to nemohu potvrdit ani vyvrátit. Spíš se mi zdá, že tady je to stejného stáří jako v jiných oblastech. Tady vidím, že se hlásí Aneta Bučková, tak prosím, jestli chcete něco říct. Ano, dobrý den, děkuji taky za zajímavou přednášku. Já mám dotaz k těm příhraničním oblastem, které na té mapce, kterou jste ukazovala, nebyly specifikovány s ohledem na to, že tam se mísily různá nářečí. Tak vy jste zmínila, že o tom už také existují nějaké studie, nebo mohla byste o tom něco říci, jestli je to nějak prozkoumáno? Ano, já přímo vyhledám jednu literaturu, ať neskomolím název. Jo, tak tady bych doporučila zejména knihu Stanislavy Kloferové, která se jmenuje Mluva v severomoravském pohraničí. Ano, toto je ta kvalitní literatura. Skutečně je to založeno na dlouhodobém výzkumu. Je tam množství jazykových dat. A jinak nevím, kdo by se tak více zajímá, třeba oblast jako Jižní Znojemsko ještě, bohužel tady nemohu sloužit. Jo? Jediné, co teda v této chvíli, co se mi vybavuje, tak skutečně ta monografie Stanislavy Kloferové. A znáte jako nějaké výsledky? Jestli byste nám mohla říct, co zjistili o těchto oblastech? Pokud si dobře vzpomínám, tak se tam prolínají některé jevy středomoravské, řekněme, tedy dochází tam k nějakému tomu sjednocovacímu procesu. Ano, v případě toho severomoravského pohraničí je to proces směrem nějakému středomoravskému, řekněme, formujícího se interdialektu. Tak jestli to takto stačí krátce, jinak bych odkázala skutečně už na tu monografii, kterou vám vřele doporučuji. Děkuji. Prosím. Děkujem. A já bych poprosila tady uživatele, který se jmenuje iPhone a chce něco říct. Dobrý den. Jeden. Děkuji vám za přednášku. Já právě chtěl jsem se zeptat, já už mluvím česky asi kolem 30 let,
A ne jako v Česko, a nebydlím jako normální občan, ale právě se mohl vypořádat snad řeči, jako regionální jazyk. Když jsem byl jako na Moravě, když jsem ještě se naučil česky, ale v poslední době jako ta komplikace je čím dál více, když vidím, že do té češtiny je moc slov z angličtiny. Takže jsem přestal vědět, jestli je to původný, jako ten jazyk, jestli je původný česky nebo anglicky, jako nemohli jsem jako to vědět, které je správné, co mluvím, jestli je to ty slova, ty jsou původně česky nebo anglicky. A čím dál tím víc, jako mi připadá, že ta čeština trošku vypadá jako slabší, když to ty přichází ty cizí slova do řeče. Samozřejmě. Ano, děkuji vám za poznámku. Samozřejmě máme tu mnoho anglicismů, mnoho prvků z tohoto cizího jazyka. Ale je to zase podle mě takový přirozený vývoj, kdy ty cizojazyčné prvky k nám pronikají zejména v oblastech, pro které zatím ta čeština prostě vlastní pojmenování nemá. Ale to bylo přirozené už dříve. Zejména se tu přebírala slova z němčiny dřívějších období. A s podívem v oblasti třeba té takzvané hanáčtiny. Řada slov je německého původu, ale ty přejímky jsou velice staré. A tak byly adaptovány v láskově, tvarově a jsou od toho původního německého natolik vzdálené, že už tam jedno tu etymologii prostě ani nevnímá. Ale to bylo přirozené, tedy třeba ty výpůjčky, co se týče té hané, protože německé obyvatelstvo žilo prostě v sousedství česky mluvícího obyvatelstva a tímto způsobem se obohacovali jakoby navzájem. Tam nebyla nějaká neprostupná hranice. Takže ty vlivy tam nebyly pouze jazykové, ale také například tam byly vlivy v architektuře nebo v některých zvicích a tak dále. Nemyslím si, že přejímání anglicismu by bylo v současné době nějak na škodu a že by to češtinu mohlo, řekněme, ohrozit, že bychom se cítili ohroženi. Samozřejmě v dřívějších obdobích zde existovaly nějaké ty puristické tendence, ty jsem tady myslím zmínila, kdy se nahrazovala slova zejména německého původu zvláštními složeninami a tak dále. Ale myslím si, že k tomuto se v současné době nemusíme uchylovat. Ta čeština má pevné postavení, existuje tu čeština i v kodifikované češtině, existuje tu čeština, co by jazyk úřední, jazyk, který je vyučován na školách a tak dále. To znamená, není zde ohrožení jazyka, a naopak přijímání cizojazyčných prvků, zejména z angličtiny, je součástí přirozeného vývoje. Nevím, jestli se vám takto odpověděla, tak to vnímám já a pokud vím, tak také většina kolegů z našeho ústavu, se kterými jsem se o tomto tématu bavila. Děkuji. Prosím. Tak já přečtu ještě další, tady mám, to je spíš takový námět nebo poznámka k tématu. V chorvatském překladu Švejk mluví jedním z nejvýraznějších chorvatských nářečí, kajkavsky. To je asi poznámka k těm překladům a používání vlastně nářečí v různých uměleckých dílech. Pak je tady otázka, proč jim k tomu, k té reklamě hraje cymbálka, protože cymbálka patří do oblasti moravského Slovácka, nikoli do Hané. To je dobrá poznámka. Samozřejmě, řekněme, že to taková umělecká tvorba, která nemusí nebo ani nechce udržovat čistotu ani jazykovou, ani například čistotu v kroji, ani čistotu třeba v zasazení do určitého prostředí, třeba s propojením s tou hudbou. To je spíš otázka na tvůrce daného reklamního spotu. Jestli můžu, já si dovolím, ten cymbál, ale Hané taky patří. To není, že by byl jenom Jižní Morava fungoval, a dokonce hanácká muzika Litovel, ta má cymbál jako hlavní nástroj, takže není, že by byl výjimečně, i k té Hané ten cymbál patří. Děkuji za doplnění. Jinak ta cymbálovka ta hrála potom i u těch
titulků v nářečí, ano, když jsou to takové ty rozpohybované titulky, tak tam také hrává k tomu právě cymbál. Já bych tady ještě přičetla příspěvek z Facebooku. Paní Anna Hlaváčková píše, krásný večer, díky za bezva přednášku. Mám velmi ráda slezské nářečí po našimu, které ještě výborně ovládá tchýně. Manžel už je téměř zapomněl, 15 let žijeme v zahraničí, ale dcera se o češtinu velmi zajímá a ráda by si kus tohoto nářečí osvojila. Tak jsem moc zvědavá, jestli se nám podaří babičku namotivovat, aby si s předáváním dala tu práci. Můžete nám držet palce. Když jsem se s tím setkala poprvé, nevěřila jsem, že jsou místa v České republice, kde Čech nerozumí. No a to je právě oblast slezských nářečí, která je specifická i tím, že jsou tam četné prvky z němčiny a z polštiny, těšinské nářečí. To je úplně taková nejsložitější disciplína dialektologie, řekla bych. A samozřejmě pěstě vám budu držet. A mám jednu prosbu. Když budete mít možnost, tak babičku nahrávejte. A pokud byste i byli ochotní, budeme rádi za jakoukoliv nahrávku, kterou byste zaslali do dialektologického oddělení Ústavu pro jazyk český. Protože my tyto nahrávky archivujeme i pro budoucí generace dialektologů. Skutečně člověk, který mluví tím tradičním nářečím, to je poklad, to je taková perla. A jak tu bylo podotknuto, nářečí jsou na ústupu, takže jak říkám, babičku, pokuste se nahrát, byť jenom pro svou rodinu, aby se to krásné tradiční nářečí měly uchováno. Tady ještě je v chatu. Dovolím si přidat příklad využití nářečí v reklamě, tentokrát plzeňštiny. Plzeňská firma vyrábějící sportovní oděvy má registrovanou značku Copa Totu je. Aha, děkuji, děkuji. Jsem si to zapsala. Děkuji za poznámku. A tady ještě poslední asi otázka na Facebooku. Dobrý večer, zajímalo by mě, zdali je vědecky popsán jev, kdy člověk, jenž pochází nebo jeho rodiče pocházejí z určitého regionu, avšak dlouhodobě žije jinde, má sklony za určitých okolností uměle produkovat původní nářečí. No, ještě mu prosím, je ten začátek otázky? Jestli je vědecky popsán jev, kdy člověk, který pochází, anebo jeho rodiče pochází z určitého regionu. A nevím teď, kdo tam se stěhoval. Jestli ta rodina třeba se stěhovala pryč, nebo jak to tam bylo, tak je to tam právě uniklo. Ten člověk žije jinde, ale když potom, ale stejně má sklony za určitých okolností uměle produkovat původní nářečí. Ano, tak už tomu rozumím. Ano, to znamená, tam je ten prvek té migrace. Toto bývalo mimo zájem dialektologů, protože dialektologové hledali ty nejstarší mluvčí, kteří uchovávali tradiční nářeční vrstvy. Ale v jiném případu, totiž když se celá ta rodina odstěhuje třeba do zahraničí, ano, tak nedávno vznikla diplomová práce, která se věnovala, myslím, české komunitě, zdá se mi, jestli ne v Brazílii. A tato práce bude také, ten jazykový materiál zveřejněn v rámci Českého národního korpusu, jako samostatný korpus, kdy se tam budou využity ty nahrávky těch česky mluvících, žijících ale dlouhodobě v zahraničí. A tam se ukazuje, že právě dodržují některé staré prvky nářečí, které si tam ta rodina přivezla už před několika generacemi. Takže možná toto, jestli nepomůže. Zatím ten korpus není zveřejněn, ale je to plánován. Děkuji. Já ještě tady vidím, že se hlásí pan Martin Schmidt. Tak prosím, máte slovo. Děkuji za slovo. Zdravím z Vídně. Já se učím česky a trošku slovensky, protože mě taky zajímá vývoj jazyku. A já bych měl otázku, protože jste
zmínila na začátku, že třeba u toho slova moucha a můcha, že ta můcha je, když jsem to rozuměl správně, je spíš progresivnější varianta. A moje otázka zní, jestli se to dá jako zobecnit, že třeba je to více pravděpodobné, že ze dvojhlásky vzniká samohláska. Třeba například v slovenštině a v češtině to slovo způsob nebo spůsob. A jestli se dá říci, co je obecně progresivnější nebo konzervativnější. Nedá se to usoustačnit takto na všechny slovanské jazyky. Prostě je tady víc tendencí, které působí. Hovoří se o obecné tendenci u dlouhé samohlásky rozložit tu výslovnost u dlouhé samohlásky rozložit tu výslovnost do dvou krátkých samohlásek, aby tam přesně zaznělo, kde je začátek a kde je konec té artikulace. Ano, proto tak se vykládá, vlastně vysvětluje ta změna třeba u v ou a i v ej, tedy vznik těch diftongů. Ano, ale neplatí to samozřejmě u všech slovanských jazyků. Navíc oproti tomu na střední Moravě je protichůdná tendence zase z těch dvojhlásek vytvořit jednu dlouhou samohlásku. Navíc, když si vezmete spisovnou češtinu, tak tam hrají roli ještě další faktory. Vezměte si třeba mouka s tou dobrou moukou, kdy o bylo kodifikováno, tedy, jak už zaznělo na přednášce, ve vnitroslovné pozici a v koncovkách, na konci slova. Ale na začátku slova bylo kodifikováno dlouhé u, nikoli dvojhláska. A to dokonce v rozporu s jazykovým územ u tištěné literární produkce, jo, té domácí produkce, dokonce i v náboženských textech, textech historiografických, ale i prakticky odborných. V 17., 18. století a ještě i v první polovině 19. století je běžné ou, nikoliv u na začátku, tedy ten oupad, ouskok, ouskočně, oulisný a tak dále. Jo, ale existoval zde ještě malý okruh slov, u kterých ale na začátku bylo tištěno jenom u, případně v té grafice starší, to bylo jako písmeno V, jo. Třeba úcta, újma, úhel, jo, byla zde malá skupina slov, u kterých toto neplatilo. Ale to bylo možná z toho důvodu, že tam kolísala ta délka, jo? Že tam ta délka úplně nebyla tak výrazná a proto tam neproběhla tady v tom diktaci ta změna. Nicméně, aby ten spisovný jazykový systém byl jednotný, tak se to sjednotilo. A to směrem k tomu U. Jednak tady byl aspekt, vrátíme se k tomu, co bylo třeba ve staré češtině, to je jako kdyby rádoby nápodoba to, co bylo původní, co bylo staré. A jednak zde hrálo úlohu třeba i to sjednocení toho spisovného jazyka pro větší jazykové území, kde ne všude se vyskytovala právě ta dvojhláska ou. Ano, ale je to vlastně protichůdné. Jo? Na začátku se to chová jinak oproti pozicím uvnitř slova a slova na konci. Takže to těm diftongizacím. Ano, jsou tam prostě protichůdné tendence. Moc děkujeme. Ještě vidím, že tady má pan Linux René zvednutou ručičku a já bych poprosila, aby to byl už poslední dotaz, protože čas nás trošičku tlačí. Tak máte slovo. Nemáte zaplý mikrofon? Ještě nic neslyším. Nejste slyšet, bohužel. Slyšíte mě? Už, ano. Ano, já jenom k tomu způsob, nebo v té slovenštině způsob a ve slovenštině způsob, v té češtině to vlastně zůstalo v podobě toho kroužku nad tím U ještě, jakože. To O v té slovenštině je to způsob, ne? A v té mně to zůstalo zachováno tím kroužkem, ne? Nad tím U vlastně takový. Ano, vlastně to původně znázorňovalo ono O. No, ten kroužek, to je to O. Pak se to v grafice ustálilo, proto už se to nečetlo jako UO,
Případně dřív se to možná kolísalo mezi U a AU, jo. Ta výslovnost té první samohláskové části, ta byla něco mezi A a O na začátku. A pak se to začalo číst jako U, ano. To je vlastně taková ta zásada etymologická v tom pravopisu, která se tu projevila. Ale ano, máte pravdu, že když máme slovo způsob, tak ve staré češtině to znělo způsob. Potom se to změnilo na způsob a později dnes máme způsob. Ano. Děkuji za poznámku. Tak já bych chtěla moc poděkovat za všechny dotazy a hlavně bych chtěla moc poděkovat paní doktorce Šimečkové za úžasnou přednášku. A vás všechny bych ráda pozvala na únorovou přednášku, která bude 17. opět ve čtvrtek v 18 hodin a přednášet bude paní docentka Lucie Sajcová-Římalová a tentokrát jsme vybrali téma o neverbální komunikaci dětí. Takže tímto jste srdečně zváni, pozvánka vám přijde a také vám přijde odkaz na ty dotazníky, o kterých vlastně jsme se dnes bavili a byli v chatu. Ano, za jejich vyplnění předem moc děkuji. Také vám děkuji za pozornost, byli jste úžasní. Děkuji, nashledanou. Tak děkujeme a krásný večer. Nashledanou. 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 Hezké večer. Nashledanou. Nashledanou. Nashledanou.